říct, že tam je ten ovladač, ať to to tam bude normálně otevře. Ta šipka, stopka, to jako jo? Bude tam soubor s tím videem a bude tam soubor s tím přehrávačem, jo? Tak ten video ještě nemám žádné, jako, protože... Já to musím natočit tak maximálně 20 sekundové, protože... Jinak by to nešlo odeslat, víš, tam jde odeslat maximálně 10 MB.